Nazdar lidi, vítám vás u Let's Play na hru Minecraft. Natáčím se svým kamošem Tomášem. Pozdrav. No, zdar. No. A proveď nás. No, tak tady máme takový baráčky, jako takový improvizní. Možnosti. Tady mám, Pardon, si jenom... Dobré, no, můžeš provádět. no, tak tady máme takovou improvizní vesničku, takový baráčky. Tady má kamarád. Tady pak máme takovou prasklinu, kterou jdem. Tady má další kamarád takovou zahrádku. Tady má barák. A tady máme takový náš důl, takovou prasklinu, no. Tak to bude asi všechno. Les nám vyhořel, takže moc dřeva tady nemáme. Já jsem tu poprvé, takže mě dal Jo. můj kamoš Já jsem mu dal pár věcí. dia a tak. Co je? Jej, Počkej chvilinku. No, jsem tu. Men 97, what Tak. the fuck? Tohle. Tak a teď tady jdem na dřevo. Já si pak postavím někde baráček. Ty vole, co to je? Už to je, piče, takový podvodní baráček. Hele, dřevo, zadarmo. Trikapitátor, jo? Sek. Pardon za ty lagy, ale Minecraft se mi docela seká, nevíme proč. Nikdo nevíme proč. Ty vole. Ale mečem do prdálky. Tak kolik už máš, Dominiku? Já mám 7. Bacha, nějaká Jo, Janíčka. jablíčko. Počkejte chvíli. Musíme. Mohl bych si zapnout zvuky trochu. Počkej. To mám nějaký požitek. Ať se mi to seklo, fuck. Tak já nevím, dáme to na... Snad to slyšíte? Já nemám totiž moc rád ty zvuky. Škat máme sazenický a jelikož tu není moc stromů, tak zasadíme. Ušetříme stromy. Aha, lol. Jo, fakt se omlouvám za ty lagy, ale prostě mě se Minecraft vždycky neskutečně laguje. Jelikož mám Windows 7 teďka, tak se mi laguje a na Windows XP se nemohl ani natáčet Minecraft, takže... Co to je, ty vole? Piča, bůk nějaký. Tak, dolů. Blablabla. Ne, Minecraft doporučuji hrát. Vím, že to říkalo spousta let's playerů. Spousta jich to ještě furt říká, ale Minecraft je opravdu dobrá hra, moc mě baví, je úplně good. Jo, takže fakt vám radím ji zhrát. Sice jako když kutáte, jo, kutáte si vole, nebo prostě když kutáte, jo, tak je to sice nuda, ale jinak je to jako fakt moc dobrá hra. A já natočím asi taky nemůžu zaručit, že toto bude jako celý part, teda
nemůžu zaručit to, že prostě vždycky pokaždý, když ukončím jeden part, takže začnu hned druhý. To já nemůžu slíbit, jo. To záleží na mých takzvaných místech na kompu. Takže promiňte za zdržení. Já vím, my víme, byl jsem někoho. Ano. Když mě hledal, tam písek tady někde u vody. Takže počkej, TPA. Lololo. Prakticky jsem hned vedle tebe, ale to je jedno. To je jedno. Aha, ty jsi byl jenom pode mnou. Tady jsem kutal. Ale došla mě lopata. Potom. No, tady máš dřevo. Kde jsi? Tady. Tady mám 28. Taková letová dráha, vole. A ještě ti dám tu. Je, polívka. Polívka. Miska. Ne. Už to je bez polívky, sorry. Nevadí. Můžu si někde ve vaší takzvané vesničce postavit baráček? A uděláme mezi sebou cestičky. Jo? Mhm. Z gravelu. Z gravelu. No, můžu. Z gravelu jsou, ty vole. Z gravelu je cestička, ale jinak je gravel úplně příšerný. Jo no, kde se sesouvá. Jako on je i hezký, z toho by si dělala i barák. Ale když se zesouvá. Že? Kamínkový barák, vole. Hele, ovca, berem. Jo, mám nůžky, hej. Ne, nemám tady. Hej, ty vole, ona mě vylezla na strom. Nebo nevylezla. Vím, máme trikapitátor, ale já to vezmu ze zhora dolů. To je jistější. Kurňa. Co jsem to zase našel za díru? A Ty vole, to se laguje. akoru. Jo, no. Tak ale ty to nechápeš, já natáčím, víš, takže mě zalaguje. Já vím, ale... kde jsi? Já jsem u takového baráku. Já jsem někde já jsem u nějaký hory. Jo, pardon, že to mám na týny, ale to je kvůli tomu lagování. Tak abyste se nedivili, že jsem srabal. Jo. Ne, ještě jedno. Tak, vytvoříme si workbench, když jsme už našli uhle. Tak. Vytvoříme si dřevěný krump a lopatku. Tak. A Dominiku, pak bychom mohli na odkaz dát tu IPinu. Mého serveru. Aha. Ne, tohodle. Jo. Tak samozřejmě. To když někdo Viděl natáčí jsem tě. na serveru Vogo, tak samozřejmě, že to tak